8 Rally 4. No to rozdělení těch tříd na RC4 1 RC4 2 je taková česká specialita. Lukáš Krupička, ten nám tady předloni předvedl takové trošku akrobatické kousky, tak doufím. Thank you.
jako vítězové Peugeot Rally Cupu. Takže tady máme i Honzu Koudelku, zástupce promotéra a taková dobré duše tohohle té soutěže. A Lukáš s Milanem si odvezou také poháry za druhou příčku ve třídě RC4-1. Tak já si myslím, že to znamená pro ně, že ten letošní Pačujov pro ně dopadl úspěšně, že můžou být spokojení, ale určitě se jich na to zeptáme. No dopad úplně dokonale, protože spoustu lidí ví, jak dopad minule, no předminule vlastně, že jo, takže já si myslím, že úplně jako dokonalý na to teda, jak kolik aut odpadlo, tak je to úplně super. Co ta letošní trať byla přeci jenom jiná než loni a předloni? No byla jiná, byla podobná, tak jako různě, ale dnešek byl rozhodně těžší teda. A uvidíme se za rok? Já doufám, že jo. Pro další poháry? Určitě. Kteří si zasloužení odváží pohár za vítězství Peugeot Cupu. Pohár odveze tentokrát za stříbrnou pozici ve třídě. Je to posádka Agrotec Autoklubu.